bylo nebylo, na okraji levé strany země papíru město jménem Tuškov. A na okraji pravé strany země papíru město jménem Pastelkov. Co, Radku, co říkáš? Já v tom taky hraju. No, tak to si asi jako řekl docela dobře. Víš, že jo. No tak už to vypni to. Musíme to řešit. Vypni to.